Ahojky, vítám vás u nového videa. Toto video už bude bohužel poslední na mém kanále, protože jsem se rozhodla, že tenhle kanál, jak to říct, prostě měla jsem to videa takové jenom na zkoušku, že jsem vlastně jenom zkoušela, jak by mi to šlo, a tak rozhodla jsem se udělat si nový kanál. Vlastně problém byl v tom, že jsem si prostě nikam nenapsala svoje přihlašovací údaje a tady ty věci a teď to vůbec nevím. Takže jsem byla taková naštvaná a rozhodla jsem se teda, že si udělám nový kanál. No a to znamená, že tady na ten vůbec už natáčet nebudu, ale kdo mě chce sledovat a moje videa, tak vám tady do komentářů napíšu, tohle je můj nový kanál a bude tam fotka takové kočičky, já vám ji ukážu, momentík. Bude to teda fotka téhleté kočičky a budu se teda jmenovat LPS Doga Kate, prostě Kate, LPS Doga Kate, a tak říkám, kdo mě bude chtít sledovat nadále, tak tomu to tam dám, ten kanál, a když tak můžete tam hodit teda odběr, kdo budete chtít, a co tam budu natáčet. No, asi tam budu natáčet DIY a možná občas nějaký vlog a co ještě, no prostě videa s pečopákama, protože mě videa s pečopákama hrozně baví a to je asi všechno, co bych vám chtěla říct v tomhle posledním videjku. Mějte se, mějte úspěchy na YouTube a zatím ahojky!